Začíná se pohádka pro velké i pro bátka, pro plaché i opářice, o jedné nevinné dívce krásné, až se ty kůží jméno měla po růži, jméno měla po růži, po růži, po růži, po růži. Jsme sami žili, tak jsme se jí vymodlili, aby nám pán Bůh dal, pod námi se zkouval. Počátku se narodilo, počátku hned bylo milo. Jsme z klipku z kůčičky a já pozvu sudičky. Sudičky, karata, sudičky, vystrojili hostinu. Pro zámek i dědinu, hudba zněla po okolí, jídla byly plné stoly, chválí ženy i muži, že má jméno po růži, že má jméno po růži, po růži, po růži. Ustupte lidi, ustupte trošinku, co pak jí dáte sudičky do vínku. Ustupte lidi, ustupte trošinku, co pak jí dáte sudičky do vínku. Prvá ze srdce přeje ti, ať tvoje zdraví trvá od teďka do smrti. Já jsem ta sudička druhá, která mě zavěští, krásná jako druhá, zpívá po dešti. To je ta sudička druhá, která mě zavěští, buď krásná jako druhá, co bývá po dešti. Já, bába z mokři, kterou jste nezvali, zmůvám těchá mokři, štěstíčko zakalí. Až budeš růžičko pršu, ostrý trh odne tě, té chvíli dáš bohem světu, stane se to v létě. Ta ještě je sudička, která je mocná, i když je hudička. Ty krutá, ještě je sudička, která je mocná, i když je chudička. Po celé století. Děláte, dobře se mi přijde,
Pojďte sem, lidi, růžence bídně je na prstě, lesknou se krvavé krůže je. Pojďte sem, lidi, růžence bídně je na prstě, lesknou se krvavé krůže je. Nešťastná dívka usíne. Zarůstá trním pěšina, zarůstá trním. Že měla jméno od růže, spoutána byla růží planou, buchví za někdo pomůže, s Bohem a nebo nashledanou, s Bohem a nebo nashledanou. S Bohem růženko šíková, zavádě čas a nikdo není pravý. Ten pravý den růžence končí, stoletý dlouhý sen. S tebou ty dívka rozkvetlá, s tebou ty růže mnoho listá, lásku ta zloba nespletla a slavná svatba už se chystá. S tebou ty dívko rozkvetlá, s tebou ty růže mnoho listá, lásku ta zloba nespletla a slavná svatba už se chystá. To byla ta pohádka pro velké i drobáka.